Dobrý den, pane Fousku. Dobrý den. Tak, vy se ucházíte o pozici manažera logistiky. Ano. Ano. Můžu se zeptat tedy, proč jste se tak vymodil? No, to je strašně jednoduchý. No, povídejte. No, je to jednoduchý strašně. No tak, a můžu vědět tedy proč? No, asi se divíte, že mám tady na krku tohle. No to se divím. To jsem přijel z dovolený teď. Jo. Píšťalka, když jsem šel sem, tak jsem ještě odpískal dva zápasy, co tady kopali FC Bramburky versus Arsenal. No. Tady mám růženec. Takže jste věřící, ano? Ne, nejsem. Já akorát věřím, že zítra vyjde slunce. A toto, já dám ještě faráře v kostele. Faráře? Ano, a tady jsem byl vlastně ho vypadli. Určitě, takže vy nejste věřící a děláte faráře? No. Mám takový pocit, že vám spadly vlasy. No, ale do čista. To nevadí. Asi nás chceme být už. A pořádku. No, stejně to je hovno. Co chceš za 20 korun? Jo. Teď mi kousla ta srdě. Jakou si máte na mysli? Já jsem si byl koupil ve Zveremek sluště myš, než jsem sem přišel. Hajzl jeden, zdechlej. No. Takže to jsme skončili. No, ptal jsem se vás, proč jste se tak vymodil, když jdete na pohovor na tuto pozici. Já takhle chodím normálně. A to se myslím, že... Takže žádný fráčko, nebo sako. Na to se jdu. Fakt, to mě nebaví. Tady ty věci mě nebaví. Ale v saku se potím. Pak tady všude mám ty lívance, jo. Jak tam běží ten blbeček s tím sprejem a tě ochrání, je to já mám furt teplotu. Ukáž, kolik mám teď. No ty vole, to říkám, no 32. Jsem v mínusu. Tak já jsem to skoro. No, tak můžete mi něco říct v té práci, protože jako já vůbec nevím. Tak já nejprve čekám, že mi něco povíte sám o sobě, abychom věděli, s kým máme tu čest. Já jsem se vlastně nepředstavil, ani já se omlouvám. To je trapný. Tak to pískám, ale jako začneme znova. Takže já se jmenuji Martin Fousek, je mi 25 let tého času. Jo. No, dělal jsem tak nějak úplně všechno, jako, ale říkám, pískám, jo. Farářuju, jo, lovím karmy, jezdím na dovolený, jo, prostě image, no. A nějakou práci, zkušenosti? Pohádejte pokud s prací, jako vůbec, no, to je dobrý, to mi jaký říkal na pracáky, to je. No, já jako nepracuju, ale chtěl bych právě, to jako zkusit. Ale já vůbec nevím, jak začít, jako, ale když jsem četl nějaký inzerát, nějakýho, kdo logicky uvažuje nebo co, tak já logicky uvažuji. Můžu se zeptat, co si představujete pod funkcí manažer logistiky? No, asi jo, že budu dávat pozor na lidi, aby to mysleli, ne, jako logicky, pozitivně. No, tak to se opravdu pletete. Jo. Opravdu hodně. Je to. Víte, v čem vůbec spočívá logistika? No, logicky myšlení, ne, to budeme volat, mi nemusí říkat. Logika není logistika. A co to je? No, logistika jsou prostě technika ve firmě. To znamená manažer techniky. No, takže ne logické myšlení, jo? Ne. To jsem se zase sank. Jste schopen zvládat tu funkci, když vůbec nemáte pojetí, co je logistika? No hele, abych vám řekl pravdu, já teď jako nejsem si úplně vědom, jako, jestli to tak je nebo není. Já se domnívám, že v logistice je logické myšlení na prvním místě. A vy mi teď říkáte úplně něco jiného, jako. No a je to tak? Že to je něco jiného.
Kurva! To Tak je mi nebezpečný. řekněte tedy něco o vašich cílech v této funkci. No, já Protože jsem si teď vzal 4 My očekávání. hlavně teď potřebujeme nějaké úspory pro naší firmu. Proto právě nabíráme takhle manažera logistiky. A To je logický, chcete úsporu. no, potřebujeme ji. Jak tady to je s těma zaměstnancema? Jak to myslíte? No jaké mají výhody a nemají? No, tak záleží na pozici. No, tak no, normální pozici, no. Tak vy myslíte třeba obyčejného skladníka, nebo myslíte nějakého manažera, nebo ředitele přímo? Tak ředitelem, to budu já za chvíli, ale to ještě ani nevíte, víte. To se nemusíte vůbec... vůbec bát. Ale já si myslím, že teda budeme dobře. Budeme projednávat rovnou tuto schůzku. Jako když už jsem tady, prostě udělal jsem si na vás čas. Tak prostě tady to odkrágujeme a řekneme si, jaký úspory bych vám udělal. Žerou vaši zaměstnanci tady v jídelně, zaměstnanecký. No samozřejmě. Takže rád prostě nebudou, protože to stojí prachy, který vy nemáte. Platíte nějakou dopravu zaměstnanců? Dopravu, pokud jsou z jiného města, tak ano. Nasrát, ať si jezdí na kolech, anebo ať chodí pešky. A co se týká té techniky, kterou budete mít na starost? Je to na elektriku, Některé jsou na plyn. taky zrušit. Normální klasický počítadlo, tušku a gumu. Tam se není co sklízt. A další úspory? Nesvítit, nežrat, nejezdit. To prostě nic, co stojí peníze, ne? Jediný, co můžete akorát tak větrat a chodit. Ale tím pádem tu firmu můžeme zrušit. No tak to zrušte, když na to nemáte na ten provoz, si peněz, ty peníze jako... Jo, mám tady vypsat ček, ty mám už asi špatně, ty vole. No jo, 40, no to je jasný, to je jasný. No, se mnou to snad sakne. Pane bože, Nepotřebujete sanitu? ty to vidíš, ty vole, ty to vidíš, kam jsem se to zase dostal? Do jaký práce, ty vole, to je v prdeli. Jinak vy jste se tedy ptal na plat předtím, jaký byste bral? Nebo si tu otázku přeslech? No přeslek, já jsem se ptal, no. To jsem se ptal. Takže plat je 200 000 korun měsíčně. K tomu dostanete služební vůz, mobilní telefon, notebook a dávačnou sekretářku. Jo, jakože by mi leštila jako Přesně tak. bambu. Přesně tak. Ale já nemohu bych jenom tu sekretářku, jako nějaká práce, rozumíte? To není dobrý, ale jako sekretářku. A je aspoň dneska? To víte, že No, počkejte, jako teď to myslím vážně, jako aby to nebylo to... tak my nepřijímáme žádné ošklivky. Naše sekretářky To je vlastně- musí vypadat. To je vlastně pro mě, jsem tady. A kolik jí je, paní? Tak to už záleží od té, kterou vám přidělíme. No hele, tak když bude mladá, hezká, tak určitě se mnou určitě můžete. Ale pokud bude jako ošklivá, hezká, tak to ne. No, určitě bude mladá a určitě bude hezká, takže s vámi počítat můžeme. Jo? Tak to je dobře. Co se týká tohoto, každopádně ještě jsem se chtěl zeptat, jak si představujete, že dlouho budeme muset jet Ten letěl, ty vole. Ten letěl. na ten úsporný režim? Cože? Jak dlouho budeme muset jít na ten váš návrh toho úsporného režimu? To znamená nežrat, nesrat. No, tak to je jednoduchý, já do konce roku bych chtěl postavit barák. S manželkou na dovolenou, pak jsem si chtěl koupit auto, no, tak počítám, že... Jaký máte obrat roční? Plus minus 200 milionů. No, hele,